Připojím tady Lukasovi snídaní. O. O, dobré ráno, Jimmy. Nazdar. O, já jsem furt nějaký rozespalý dneska. Hele, tamhle máš snídaní, tam máš tam chleba. A, díky. Nejde se brát. Nevadí. To je jedno, stejně se na mě valit hlad. Víš co, odsunu tu židli. Jo, dobře. Tak. Nice. Ještě tady mám pro tebe maso, počkej, kde jsi? Díky. Já když tak půjdu ven, až se najíš, tak za mnou přijď. A mám v plánu, že tě budu trénovat s mečem, takže si... Kdyby něco, tak jsem ti teď předělal čestku, já jsem zjistil, že máš to, tak ti jdu opravit nahoru. Jo, jo. Když tak za chvíli přijď na cvičiště gardistů. Jo. No, dobrý. Už to máš hotový. A kde je Billy? Ti tam zase šaškujou, to je nemožné tohleto. Billy se asi podíval někam pryč. Já teda dojdu na cvičiště. Tak, cvičiště. Tady jsem dlouho nebyl. Toto uběhlo. Kde se tak courá? Má tady připravené. Nebo, už jsem tady. A, nazdar Lukasi. Bohužel jsem se trochu držel. Tamhle máš věci a naučíš se soubojový systém. Dobře. Jsou tady tíhleti panáci. Meč máš dřevěný, budeme bojovat i spolu. Dobře. Teď si stoupneš sem a budeš střílet tamhle do terče. Uh-huh. Zásada, trefí tělo. Uh-huh. Takhle, vidíš to? Uh-huh. Já si to vezmu. Eh. Dobrá trefa. Aha. Eh. Dobrá. Eh. To jsem se trefil trochu dobře, ne? No, já myslím, že tvůj protivník by padl na kolena. Dobrý. Jo. Tak já si to vezmu. Tak. Teďka tě naučím šarm. Dobře. S tímhle, jo? Ano. Chceš trénovat se mnou, nebo tady s těma dle figurínama? Já zkusím s figurínou. Dobře. Jde ti to dobře. Tak pojď. Tak. Souboj mě a tebe. Mm-hmm. Dobře, jdeme na to. No, pojď sem. Nedělej tolik zbytečných otoček. A neskákej tolik. Zbytečně se unavuješ. Už nemůžu. Už nemůžu. Jseš unavený, chápu. Nemůžu. Je noc, půjdeme se vyspat. Třeba se nic hroznýho nestane. Jo. Půjdeme tudy, přes nádvoří. Mhm. Nevíš nahoru, kde je Billy? A, tady je Billy. A, jo, tady. Čau, Billy. Moc se asi na kamarádi moc nechce. Možná bychom si časem mohli koupit hezčí dům. No. A, no. Tak zatím nám ten můj stačí, ne? Mhm. Můžeme to vzít tudy, má. No, tudy, šel bych se vyspat a ráno ti začnu zase cvičit. Co ty na to? Já to si dám sám. Dobře. Dobrou noc, Billy. Teda, Maxi. No, Billy, tak promiň, už jsem spletený z toho Billyho, on jak tam blbne, dělá tam volovinky. Tak, dobrou, Maxi. Dobrou. Dime! Ah, honem! Co se děje? Pojď sem! Už běžím. Třetí útočí! Třetí? Pozor! Spadl jsem! Už Dime! Běž. Střílej na ně! Už běžím. Střílej po nich! To je hru. Co to je? Vůbec, ale že vůbec neutočil, co jim je? Hlavně, ale proč, jak jste sem dostali? Umřete, honem.
Zapije. Pozor, blíží se k hradbám. O ne. Umři. Umři už. Umři. Bacha na ty malý. Au. Dávaj mě. Už jsem unavený. Už nemůžu. Lukasi, uteč. Ale co ty, ty to nezvládneš? Já to zvládnu. Uteč. Honem. Honem. Tak pojďte. Co to má znamenat? Útok. Útok, tak si pojď. Dost. Vyzývám tě na souboj. Tak si pojď, moje armáda tě stejně porazí. Ty si myslíš, že skřety dokážeš porazit? Ty nejsi vůbec dobrý. A ten tvůj Lukas už vůbec ne. Jmenuje se Max. Já ho stejně zabiju. A moje armáda tě stejně někdy porazí. Jen si utíkej, srabe. Moje hlava, kurva. Hrad! O kurva, Pepe, musím rychle pryč. Nesměj zaútočit. Jsem v bezpečí. Musím běžet. Nevím, kam běžím. Nevím, kde jsem. Je to hrozný. Voda. Tudy. Cesta. Tohle vede k hradu. Tudy. Tudy jsem hodně dlouho nešel. Co by měl by... Nebude tam... Nebudou tam náhodou elfové? Měl by tam být honosný elfí hrad? Říkají tomu. Úplně jsem zapomněl jak, nevím. Ale měl by to tu být. A nic nevidím. Semeno. Pokračuju. Musím jít po cestě dál, krávy. Musím jít dál. Tamhle by to mělo být, začínají tu hory. A naproti jsou krásné květiny. Jo, to je elfí krajina. Ano. Jsem u toho. Elfí hrad. Musím jim rychle říct, co se stalo. Tyve, už nemůžu. Rychlej, rychlej. Proč si ty schody nemohli postavit normálně? Sturbo nedáváš! Já? Je uvnitř král Erlendur? Ano, je. Co chceš o něj? Jsem jeho starý přítel z válek. Prosím, pusti dovnitř. Určitě mě hned pozná. Dobře, ale jestli ne, tak ti čeká problém. Díky. Erlendure! Jime! Nazdar, kámo! Jak jsme se tak dlouho neviděli? Hodně dlouho. To je pravda. To jsi tak udejchanej. Běžím z hradu. Ano, no. Dobili ho skřetí. Cože? Není tu náhodou Max? Max?
Max, počkej. On se mě představil někdo Lukas, ale nejsem si jistý. Ano. Jo? Křesním se jmenuje Lukas, ale všichni mu říkají Maxi. A, jo, je tam. A ti chceš tam zavést? U stromu života? Ano, přesně z toho uhádl. Dobře, jdeme. Tak jdeme. Hele, strom určitě víš, kde je, takže ano. Já bohužel musím jít Proč? S ostatními, protože tahle země už je strašně... Zamořená válkou. Ano, strašně, strašně. Takže... Odplouváte do země neumírajících. Ano, přesně z toho stihl, takže... Vidíme se... Když tak strom. Vidíme se naposledy. S Bohem, Erlendure. S Bohem, Jime. Jdu teda ke stromu. Mají tu krásnou krajinu. Doufám, že je to opravdu Max. Mají to tu hodně pěkné. Líbí se mi tu. Támhle to je Max. Maxi? Jime, nazdar, kámo! Ahoj! Promiň, že jsem utekl předtím, ale ty já, jsi říkal... Já jsem řekl, abys odešel. Bohužel jsem došel až sem. Mhm. Jsem rád, že tě nezabili. Mají v povaze útočit na lidi, protože z nich mají autentický strach. Mhm. Škoda, že Erlendur musel odejít. Ano. Taky mi to říkal, že už půjde. Myslím, že jsi to stihl přesně tak akorát to stihl. Říkal, že tady můžu ještě chvíli být a že pak se můžu vrátit, ale já jsem se bál, jestli tam nebudou furt skřeti a jestli tě nezabili. Hrad je pravděpodobně zničený. Vzbudil jsem se kus od něj ve vodě a utekl jsem okamžitě. Jo, dobře. Ještě furt jsem zadejchanej. Jo, to věřím. Cesta sem byla taky docela dlouhá. Zítra tě 100% něco naučím. Dobře, díky. Tak příště bych tě třeba něco naučil o tomhle tom stromu a o životě elfů a naučil bych tě líp bojovat. Děkuju, protože minule, no vlastně já už ani nevím, kdy to bylo, myslím, že včera, nevím, kolik teď dní uběhlo. Je to už dlouho. S těma skřetama to bylo fakt hrozný, absolutně jsem nevěděl, jak to dělám, ale někoho jsem, možná jsem nějakýho aj zabil. Viděl jsem, že jsi nějaký zabil. Byl jsem fakt jako úplně, měl jsem strašný strach, protože jsem spadl z hradby a málem se zlomil nohu, takže... Jo. A takže jsem dopadl dobře. Příště teda se, když tak, dozvíš něco o tom za stromu. Děkuji, Jima.